Náš vzdělávací systém má jeden zásadní problém. Informace jsou dětem předávány frontálně a formálně. Tak ale lidský mozek nefunguje. Všechno, co si pamatujeme, máme spojeno s nějakým pocitem. Nemějme to nikomu za zlé, vděčíme za to evoluci. Pamatujeme si totiž to, co máme spojeno s nějakým zážitkem nebo pro nás důležitou zkušeností. A toto umí EduLARP. Edu, education, a LARP znamená live action, naživo, a roleplay, hrát roli. Jsou to hry, ve kterých se žáci stanou vědci v laboratoři, kosmonauty ve vesmírné lodi, nebo třeba domorodci. Díky EduLARPu mají žáci pocit, že jsou v jiném, vzrušujícím světě. Jsou součástí společného příběhu, ve kterém řeší úkoly, které tento příběh posouvají dál. Jejich akce mají vliv na to, co se jim stane, a jsou proto motivováni úkoly vyřešit. Veškeré učivo, se kterým se ve hře setkají, si proto zapamatují v souvislosti s tímto zážitkem. Mohou se tak naučit přírodovědu, matematiku i humanitní vědy a současně si odnést nezapomenutelný zážitek. EduLARPy tak rozvíjejí dovednosti, jako je komunikace, aplikace informací v praxi, řešení problémů, empatie nebo sebepoznání. Náš spolek EduLudus připravil a realizoval už tucty EduLARPů na desítkách škol a pracujeme na tom, aby se tato výuková metoda rozšířila do co nejvíce škol.